Adam, Ibrahimov. Ibrahimov stejně jako v prvním poločase znovu nepřišla ta klíčová přihrávka. No, to bylo čistý. Hartig dobře dostává balon do vápna, Hartig si dělá kličku zpět. Hartig ještě přihrává, je tam... Nádherně! Morávek dává druhý gol! Ale ten gol vypracoval Lukáš Hartig, který dokázal Honzu Morávka zpracovat balon do vápna. Honzu vidět, uvidíte to v opakovaném záběru, určitě. A tady je to, po čem jsem volal, že než Lukáš Hartig bude vystřídán, že musí dokázat něco, čím se zapíše do našich srdcí z Lipřivnosti a hřiště. Je to minimum. Autorem gólu je hráč číslo 21 Milan Škoda.